Zpust tady Bertu, svítejte uhlí SnowRunner, mám tady další pokračování z módu Vulkan. Dneska tady udělám tenhle ten úkoleček, takže s chutí do toho půjde hotovo. A nebo tři čtvrtě hotovo, to je jedno. Cčko, takže já chci válcový plíšek, ale já je chci navlek. Tak, dvakrát plech. Dotankovat. Hnisek, uželína. Aha. Čerpací stanice, i když, no. Teď jsem se zase zvyknul na Twina z toho No, bzučí tady moucha, vole. Originál Twina, jo. Takže, teď konc ho snížím. Aktivujem kotu. Zapneme jeřába. Až si to rozmyslí. Kolikrát se mu vůbec nechce, že? Hezlíkový, tak. Naložíme konťáček. Ten jsem zvedl moc vysoko. Tak, drž. Vybalit, zabalit, super. Opravit. Nechám to snížený? Čiče, já to zkusím nechat snížený. Takže já teď zase musím counout. Já teď musím counout. Ještě mám brát potřební zboží, ale to vemu nakonec to vysypaný, co jsem tam nechal. Kurně, ještě kousek už to mohl udělat bác. To bych teda velice nerad. No. Vlek jsem, mám ten, co jsem už vzal jako druhej, že jo? No. Takže teď se tady budu mordovat zase přes tohleto, ale furt se mordovat radši tady, než druhou stranou. Do druhou stranou to je dost na Pikachu. Bacha na ledy, občas nějaký vyskočí, když jsem tady ještě nejel. Ti nevím. No, teď to zvedat nebudu až později. Na těch rovinkách asi to přizvednu. Majčko, Pepičko. No. No. Sundaysko, nevím, jestli ještě budu hrát, to je bída na to nějak. Nekoukáte, ale ty vole, jak já jsem to tady kurně jel. To tady se mi ty teda vůbec nelíbí. Nevím, jestli jsem měl tadyhle přes tuhle hromádku, jo. Protože tam ten náklon je docela dost velký. A ono, nerad bych to pak tady někde, vole, sbíral. Myslím si, že si teda moc nepomohl. Tak uvidíme, že jo. No, hezký, vole. Ale no tak, chytni se. Chytni se, broku, pitlíku. Tak počkej. Já tě zkusím zvednout, jestli to pomůže. Ty vole, fakt, že jo? Pomohlo to. Oj. No teda, jestli to vyklopím, tak se na to v tu ranu vykakám. To asi nebyl dobrý nápad, je to tady člověče. No, je kobila, je. Tak tady, já jsem měl asi spodem, ne? Ježiši, teď když na to koukám dolů, tak to je šílenost. Tak to jsem trošku posral. Nevím teď už tady, jak jsem jel do prkený ohrady, no tamhle to vyklopím, to je jasný. Super. Super to děláš, vole. Super to děláš, ale já jsem se tady tak blbě zasek, že nemůžu ani na jednu stranu. Kdyby ten vlek se nepřevrátil, byla by to úplná paráda. Ono to tam drží ty kry, tak trošku.
Jak já jsem tady jel? Uf, mý vole. Víc už couvat nebudu, no musím teda nějak tou vodou asi. Jo, tyjo, hele, jak vylezl. Hajzdy, kiren. No nic teda, no. Takže tudy jsem asi nejel. Asi jsem jel opravdu až tadyhle tou vodou, ne? Čekaj, já to mám níž nebo vejš? Teď to dám radši níž. Nejsem tak vysoký. Gumy jdou teda skrz plechy, ale to je v pohodě. Normální. No. Myslím, že nejhorší mám za sebou. Teda klika, že mi to neupadlo. No ergot. Včera už to bylo dobrý a dneska už zase chrbáme tuberák. Tak kámo, zaber. Abych ti chtěl dát forsáž. Aby jsme se trošku rozjeli. Tak už nic. Tak zase pojedeme normálně. To už se zase smívá. Sakra. Nemám rád tmu. Nebo šero. Jo, hele, posáž se chytla, je to dobrý. Doufám, že už z moře nic mluvit nebudu jako tamhle. Tady někde to bylo. Uj, ty vole, to mě nakop. To mě nakope do vajec, ty. Počkej, vo fafrně, jo, tady. Všechno lítá, co bláto má. Bláto lítá. No co tak, jo, ještě šutry, ne, by měly lítat. Zjedeš se, máš na to sílu. Tam pětka. Au. No, péra už půlky zničený. Moc to nechce jet. No, člověk neví, kde to se bude bořit víc a kde málo. Ale co to v téhle hře je nejoblíbenější auto, nebo v tomhle módu hlavně, protože ten terén tady je fakt na prd místama. A on je to takovej rychlík celkem a už to tam na mě svítí, ale já tam potřební zboží ze skladu brát nebudu, když tam budu muset vyrábět ještě naftu. Nebo něco, ne zrovna teď, ale v budoucnu. Tak kámo, jo hele bacha, tady bacha, teď musím tadyhle sjet opatrně to, no. Zase musím zpomalit. Vodou nejedu, to určitě ne, tamhle to je zrádný zrovna, i pro tohle auto tam je problém, já musím tady přes tohle muldu.
Tak, hezky tudy dolů. Tak jeď. No my drhneme asi pod voskem, že jo. Tady a tady hned doleva. Juj. Stíny jsou pěkně dlouhý. Jo, a teď tohle porominu tím skurvený místo. Hlavně nespadnout. Počkej, já to mám vejš nebo níž? Vejš, tak teď to dám níž. A opatrně. Tyjo, hele, hele, jak tam plašejí ledy. Kry, krovitý. Bacha, tady je nejhorší místečko zrovna. Jule, wow. Bacha na zábradlí, ať ho neurvu. No je spíš nezničitelný, ale to nevadí. A tady, tady chci pozbírat ty bedinky. Blbej bugger. Kdo ho sem dal? Jde ho pryč, překáží. Počkej, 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 počkej. Já nemůžu přes ty betony. Tak jo, my budeme stavět tenhle domeček. Aha, takže zpráva nákladu, odměny náklad, pak tam mám válcový plech. Co? Jo, blbnu. Tak, co s tím přívěsem? Hodit ho bokem. Pojít a teď vlítnu. Pro to spotřební zbožíčko. Doufám, že tam nechápnu. Bych nerad teda. Já nevím, jestli je to nějaký měkký. Máme to tu měkký, no. Sakryš. Au. Co myslíš, mám tam zacouvat, nebo si tam záru otočit? Ale já tam zkusím couvnout, jo. Nejhorším spadnu, že jo. Garáž je kousek. Moment. Já dám denat na to trošku líp vidím. Ať to všichni trošku líp vidíme. Já to budu nakládat vlastně zatím. Tady je dobrý, že je ta zadní náprava čitelná, to je parádička. Na to couvání úplně superový. Aha, teď už tak ne. Došáhnu tam na to, to já v to budu doufat, no.
Tak co je, se to zasekne? Není z kotvu. Zapíchnem to do prken. Co to děláš? Já se chci koukat ze zhora. Tak. Jeden balíček. To tam až dole ve vodě je čtvrtý. Koukej, já to bral vlastně po čtyřech, jo. Šup tam s ním. No. Šup tam s bednama, s ničím jiným zatím. Šup. Druhý bedinky. Šup druhý. To tam nějak přimrzlo, ne? Říkej, že to nezvedneš. Tak pohádky si vykládej někomu jinému. Výborně. Hezky to mám naložený. Líp to nešlo. Pravit jeřáb. Tak teď doufám, že se tady odseknu. Jo, je to dobrý. Krásně jsem to naložil. Takový balván. Další jak odlít. Hezky odlítávaj. Kdyby tak už zůstali odlítnutý a nevraceli se. To by byla parádička. Šlápni na to. Ty vole. Tak už. Tak, raz, dva, tři. Postaví se nám tady chajda modrá, plechová, i s nájezdem, hezky poušili mě 12 012 zkušeností, krásný, super, dneska je to všecko, dneska to bylo na pohodu, doufám, že i příště to bude na pohodu, takže uvidíme se zase příště, mějte se a čus.